kde ten žid získal takový vliv? Mračil se Stein. Kde myslíte? Topí se v bohatství, o jakém se většině měšťanů a dokonce i šlechticů ani nezdálo. Jeho majetek odhadují na půl milionu zlatých. Chápu vaše výrazy, pánové, neuvěřitelná suma. Majzl poskytl císaři vysokou půjčku na válku s Turkem, čímž si ho omotal kolem prstu. Takže byřicové nikoho nezavřeli. Ne, jak brzy vyšlo najevo, byla to osudná chyba. Krátce poté se totiž ztratil Amédeo Quarinoni, lékařův dvanáctiletý syn. Unesli ho přímo ze zahrady Quarinoniho domu. Očití světkové znovu zahlédli vysokého muže v kápi.